Ve videu se nachází sprosté slova a sprosté znaky, tak berte na vědomí, že to bylo z důvodu, že jsem se kurevsky hodně bál. Takže čus a dívejte se. Blefus, já vás vítám dalšího videa a možná, že se někdo ke mně připojí, takže uvidíme. My mezi tím jdeme hrát Custom Story Noc hrůzy, takže jdeme na to. Já si sednu tak normálně. A nějak to stáváme, tak uvidíme, co tu je. A hele, lanterna, takže vezmeme lanternu. A funguje. To je důležité, to je velice důležitá věc. Tak takový bych nechtěl mít, tak já bych asi tu židli vyměnil naopak, protože nechci sedět zády k dveřím, protože je amnézie. A už jsem se řekl, že na nás něco vybavne, takže musíme se nějak co dostat do dveře, nefunguje. Sem klíč, klíček už máme. Op. A teď sem, takže se. Dobrý, tak nic tu není. Aha, my si musíme otevřít inventář a použít klíč. Oh shit, kámo. Já to budu svítit, abyste viděli, co nejvíce pokusím. Do psi prdela, ani otvírat neumím. A kurva, co to bylo tam? No, jako to mě chceš vyděsit? Ty vole. Kámo, otevřené dveře, divné postavy, spindíky. Já vím, že jakmile tam dojdu, tak něco se stane. A ah, zvuk zmizel, takže se mám jít podívat. OK. Haló. Jinak vy asi ten zvuk slyšíte moc nahlas, tak já vám to trochu stiším. Já sound. Back to game. A my se podíváme do stolečku. Ještě tady do toho dolního. Nevím, proč jsem to dělal takhle nelogicky, ale nic tam není. Já nechci stát. Oh! Co to je? Tak už to nic není. To je jedno. Ono to zmizelo, vole. Jak to, že to zmizelo? Ah. Piano. Žluté klávesy. Ty vole, to není logický. Proč by si někdo dával na gauč cihle? Jo, jinak sorry, že teď mluvím jako trochu sprostě, nebo říkám nějaké ty debilní slova, ale prostě jako amnézie. To mluví za vše. No zase to vypnem. Což bylo analogicky, když tam se svítilo a tam se měl zasvícené, no. A tím to rozbijeme. Haha. Laudanum. To je takový to proti tomu mozku. Neotvírej se, kámo, tak pomalu, to mě děsí. OK, tady nic. To je dobré, to je velice dobré. A já myslím, že to bude tak na 10 minut, vždycky to tak stačí. Nejde s tím nic dělat. Takže uvidíme, jako zatím to není nic strašidelného, já myslím, že se tam vracet nemusíme. V pohodě, tady jsou nějaké další dveře, pivča. Pivča! Já nemůžu vzít, no tak nic. Tak omlouvám se za menší lagy. Ne, dobrý. Ale nějak mě amnézie teď nepracuje a laguje se. Což nechápu. Proč má všude cihle? Je to není normální chlapé, co je s tebou? OK, tinderbox, to se hodí na zapalování. A tady bude něco tajného. Naraz do toho. Pořádně! A tak nic. OK, co se s tím dělá, když to nejde otevřít? Nechápu. Spadlo mě to na hlavu.
skryté tlačítko, o kterém nevím a to tu bydlím. Tak. Co to dělá? Už se můžeme rozeběhnout? Ne, nejde to. Tak to bude asi někde jinde. Zatím je to pohoda, nic strašidelného, nějaká debilní strašidelná hudba, toho se mám bát, nebo co? OK. Tam jsme byli, takže jdeme nahoru. A dobrý, ty typci tu furt jsou. Já jsou dva. Nevím, proč má někdo... OK. OK, něco se otevřelo a já nevím co. Takže se jdem podívat znovu sem. A! Ah. Klíč, potřebuji se dostat ven. Proč ne? OK, proč to není tak složité, když můžu mít klíče u sebe. No, tak to je jedno. Takže máme klíče, můžeme konečně vypadnout. Já tu nejsem! Pohada, chlape, odejdi! Bude to klidný, když odejdeš! Klidný, když odejdeš! Jo, já to věděl!